Televize Nova uvádí Šípková růženka. Jako mokrý pytel brambor poskakovat na koni, můžete na vysvobození šípkové růženky klidně zapomenout. Pokračujte! Fine! Tady! Fine! Konečně. Strýček August? Ano. Ukaž se mi. 15 let už ti bylo? Sáje jsou tamhle, pojď. Tady jsou naše poklady. Žádný nesložil méně než jednu rytířskou zkoušku. Tady ho uvaž. Tady stojí princ Carlton. Nejrychlejší hrab v celém našem království. Vyhraje každé mistrovství. Naším úkolem je koně krmit, opatrovat a trénovat. A ty mi s tím pomůžeš. Jezdit umíš? Ano. A kydat hnůj? Jo, dobře. Stále mistře, netuším, co jste s ním minulém týdnu prováděl. Prince Carlton je neklidný a vzpínal se a málem mě schodil. Nevím. Ale podívám se na něj, můj princi. Držel jste mu uzdu moc nakrátko. Sám jsem to viděl. To se koňům nelíbí. Kdo pak si? Nový stájník? Umyj ho a vytři do sucha. A vyškrab mu kopyta. Ale pozor, aby tě nekopl. Nikdy nedělej. Jinak tě pošlou pryč. Žádný stájník nesmí takhle mluvit s princem. Teď pojď. Tamhle budeš spát. Umíš s koňmi dobře zacházet? Jo. Na statku to byli moji přátelé. Proč jsi mi napsal až teď? Proč jsem musel být tak dlouho u cizích? Posaď se. Muselo tě vyhládnout po tak dlouhé cestě. Na co trénují? Kdo? Princ Erik a ti druzí. Na rytířské turnaje v létě. Chtějí vysvobodit šípkovou růženku. Koho? Šípkovou růženku. Cvičitel o tom mluvil. Já myslel, že to víš. Tady máš vodu.
si o tom nechceš mluvit. Neměli jsme tehdy na vybranou. Jednou to pochopíš. Já to chci ale pochopit teď. Pověz mi, proč tak tvrdě nacvičují? A proč musí Růženku vysvobodit? Před necelými 100 lety tady žil jeden král a královna. A ti den co den vzdychali. Ach, kéž bychom měli děťátko. Smutná v tak pěkný den a u tak pěkného jezera. To zbyl ty, žabáku? Tak daleko to se mnou došlo, že mluvím s žabákem. S kaprem nebo veverkou by vám to bylo milejší? Ne. Ne, já jenom, že... Jen mi to povězte, královno. Jen proto, že jsem žabák, neznamená, že se nevyznám v lidech a ve světě. Ano, přirozeně. Promiň. Každý den sem chodím a dívám se na tu krásu. Ale moje srdce ji nevnímá. Tak moc si přeju, děťátko, že se nemůžu z ničeho jiného radovat. Má bolest se zvyšuje každým dnem. A bojím se, že zakrátko už bude pozdě. A žádné dítě neporodím. Oslušte si tváře, královno. Vaše přání se vyplní. Než se rok s rokem sejde, přivedete na svět dcerku. Ale odkud? To víš? A jak žabák řekl, tak se i stalo. Ani ne po roce. Porodila královna překrásnou dcerku. Rozešlete zprávu do všech stran, až ke včelám, ať i oni vědí, že se mi narodila dcera. A její jméno budiš... Růženka. Ano, Růženka. Uspořádáme královskou hostinu, abychom oslavili tento šťastný den. Pozvěte nejen příbuzné přátele a známé, ale taky moudré vědmy. Nechť Růžence přisoudí štěstí, a krásu. Co ještě máš? Proč nejdeš a neuděláš, co jsem ti přikázal? Můj král promine, ale sudiček je 13. Nebudeme mít pro ně zlaté talíře. Těch máme jenom 12. Tak nepozveme Marunu, sudičku osudu. Stejně se neumí při těchto příležitostech chovat. A kromě toho... 13 hostů u stolu nosí smůlu a neštěstí. Hmm.
přichází baron a baronka z Wellingenu. Ze srdce blahopřeji. Nikde nevidím Marunu. Prý ji nepozvali. Nepozvali? Milá Růženko, tímto ti dávám sebou na cestu ctnost. Ode mne dostáváš krásu. Ode mě dostáváš bohatství. Vlídnost, počestnost. Ti dávám skromnost. Královská dcero, se v den svých 15. narozenin píchneš o vřeteno a bude to tvá smrt. Milé dítě, nemůžu zlé Maruněno kouzlo zrušit. Ale nechtě neznamená smrt, nýbrž jen stoletý spánek, do nějž upadneš. A ze kterého tě vysvobodí urozený princ. To, co se tady dnes odehrálo, nech ti je navěky zatajeno, jako by se to nikdy nestalo. Jestliže by si jediné slovo, týkající se kletby, našlo cestu k uchu mé milované růženky, bude ten, kdo je pronesl, vykázán ze země. Kromě toho nařizuji, aby od této chvíle nebylo jediné vřeteno v mé říši. Ode dneška, od této chvíle, je vlastnictví jakéhokoliv vřetena přísně zakázáno. Kdo nařízení poruší, bude rovněž vykázán ze země. Prodej příze a látky je naše obživa! Z čeho máme žít? Nemilosrdný král nás nutí opustit naše domy i zem! Pole spustnou, chalupy se rozpadnou. To on chce? Naše děti budou hladovět, když nebudou naše kolovrátky přijít.
To je teprve začátek, můj králi. Přesto princezna vyrostla a přání moudrých sudiček se jí do posledního vyplnila. Byla krásná, počestná, vlídná a rozumná. A tak, kdo ji viděl, musel si ji zamilovat. Ačkoliv ji každý splnil vše, co jí viděl na očích, byla osamělá. A toužila po přátelích. No pověste! Dobrou noc, Růženko. Dobrou noc, tatínku. Ze strachu před kletbou nespouštěl král dcerku ani na chvíli z očí. Ale krátce před svými dvanáctinami mohla Růženka obejmout alespoň jednoho přítele. Budeš se jmenovat Miramis. Jako ten, který kdysi provedl bratry Jabloňovým údolím. Pak ale nadešel den krátce před jejími patnáctinami. Kolik je hodin? Už je skoro tma. Neměl si ji pouštět ze zámku. Za 4 dny bude 15. Strážní ji nespustí z očí. Určitě najdeme napajedlo nebo studnu s čerstvou vodou. Je tu někdo?
Sedni si ke mně, abych na tebe lépe viděla. Nemusíš se mě bát. Já neublížím nikomu, ani živé duši. Pojď, sedni si a pobuď se mnou chvíli. Tudy skoro nikdo nechodí. Proč? Jste tady sama? Kde jsou ostatní? Musíš přicházet opravdu zdaleka, když to nevíš. Všichni odešli. Ale proč odešli? Kdo vám chystá jídlo? Rozdělává oheň? Já? Úplně sama. Ale kde máte rodinu? Nejdřív odešli muži. Potom ženy a děti. Žijí teď v království, daleko za horami. Na nás staré je to dlouhá a obtížná cesta. Ale oni se zase vrátí? Ne, mé dítě. Co by tu dělali? Země leží ladem. Od té doby, co zakázal vřetena, už to není žádná práce. A tak neměli muži a ženy od nás na vybranou. A odešli pryč. Musí přece nějak uživit děcka. Ale proč někdo zakázal vřetena? Kdo to udělal? Náš král. Náš král? Ne, to není pravda. A přece je to tak. Už je pozdě. Musíš jet. Dej pozor, ať se ti po cestě nepřihodí něco zlého. Růženko. Růženko. Růženko, mé dítě. Měli jsme o tebe příšerný strach. Pojď. Dovedu tě zpátky na zámek. Thank you.
Růženko? Všechno nejlepší, mé dítě. Podívej, pošta měla co dělat, aby se jí ty dary vešly do koča. Od prince a princezny z Herrenbergu. Od tvé tedy hraběnky Louisy. Ta je od tvého učitele, barona z Werdenfelsu. Máš si zdokonalit francouzštinu. Od tvých sestřenek. Musela jsem jim slíbit, že si to budeš moct vybalit sama. Proč nepřijedou osobně? Vždyť mám přece 15. narozeniny. Mama, slíbila si mi, že budu moct se sestřenkami závodit ve... Roženko, byla jsi moc nemocná. Otec závod odložil. Takže musím oslavit svoje 15. narozeniny zase sama. Chceme si s tebou vyjet k Modrému jezeru a udělat piknik. Třeba se tam setkáme s žabákem, který mi tehdy předpověděl, že se mi narodí překrásné děťátko. Tam jsem byla už tisíckrát. Jsi náš jediný poklad. Víš to? Papa, proč jsi zakázal vřeten? Jak prosím? Nechal si v celém království zakázat vřetena. Skoro všechny rodiny musely pryč a hledat si novou práci. Proč jsi to udělal? Ale Růženko, co to říkáš? Proč jsi to udělal, tati? Kdo ti tohle řekl? Já ho vlastním a... Měl jsem své důvody. Až dospěješ, pochopíš je. Jsi ještě moc mladá. Mladá na co? Na to snad ne! Co tě to popadlo, dítě? Nemáš horečku? Co pak to nechápete? Celý svůj život jsem zavřená jenom s vámi. Chci mít kamarády staré jako já, kteří cítí a myslí jako já. Naše říše je plná starých lidí. V tom přece není moje budoucnost. To po mně nemůžete chtít. Přeji si k narozeninám, aby odteď směla mít každá rodina vřeten, kolik potřebuje. Jinak je s vámi nechci slavit. Růženko! Nech ji. Ať se nejdřív uklidní. Pak za ní zajdu sama. Dobrý den, matičko. Co tu děláte? Předu. Předete? A co je ta věc, co se tak vesele otáčí? To je přece vřeteno, dítě moje. Tohle je vřeteno? Ano. Dá se s ním spřádat nit. Podívej. Z více nití pak se dá utkat krásná látka. A z té látky vznikají drahé závěsy, deky, oblečení. Chytej! Napředla jste už všechnu nit? Ano. Kdybychom spolu natáhli a spojili všechny nitě, obestřeli by celý svět.
Byla to velká chyba, když král Vřeténa zakázal. Tolik nítí a lidských spojení se kvůli tomu zpřetrhal. Co jste zač? Jsem jenom Přadlena, která uchránila kolovrátek před zničením. Nechcete si taky zkusit zapříst? Ale ano, proč ne? To je hloupost. Předení není nic pro princeznu. Proč? Dovolte, ať si to taky zkusím. No dobrá. Když si to tak moc přejete... Vítr se utišil a na stromech před zámkem se nepohnul jediný lístek. Kolem zámku vyrostlo trní, které bylo rok od roku vyšší a vyšší, až nakonec obepnulo celý zámek. Po kraji se ale roznesla pověst o krásné spící šípkové růžence. Tak totiž od té doby říkali královské dceři a občas přijížděli královští synové a chtěli se prodrat houštím do zámku. Nebylo jim však přáno, neboť trny jako by měly ruce, které je pokaždé uvěznily. A mládenci v nich jeden po druhém uvízli. Nemohli se z nich vymanit a tak umírali strašlivou smrtí. Celý zámek spí? To nemůže být pravda. To je báchorka, ne? Tohle namaloval po paměti někdo, kdo princeznu ještě znal. Tak nějak musela vypadat. To je šípková růženka. Je krásná. Ano, to je. Teď spí. To není špatné. Jsi šikovný.
Když budeš dál takhle cvičit, bude se ve stáji všechno jen blízka. Tu máš. Mému psovi to bohužel není. Dej si pozor, aby ti ostrá čepel neusekla ucho. Hodně tuhý chlapík, ha? Fine. Stáje je čistá, koně všichni uvázaní. Máš ho jenom na ozdobu? Nebo s ním umíš zacházet? Tak mi ukaž, co dovedeš. Opravdu? Jo. Jak to, že to umíš? Snad si nebyl dřív rytířem. Držíš meč špatně. Obě ruce na jílci přesně uprostřed. Znova. Soustřed se na protivníka. Pozoruj ho. Tak jo. Hop, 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 výpad, výpad a zásah. Znova? Hop, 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 hop. Dobře. Znovu? Jo. Proč mě nezasáhneš a neukončíš souboj? Protože už se líp kryješ. Ale pořád si ještě nepochopil, že musíš protivníka nejdřív poznat a teprve pak zaútočit. Uč se trpělivosti. Ale útok přináší vítězství. Pro útok musí nastat správný okamžik a na ten musíš čekat. Až soupeř udělá chybu, pak můžeš útočit. Pak přijde moment v tvém životě, kdy se musíš rozhodnout. Tak je to správně. Buď trpělivý. A nikomu se nepodaří nad tebou zvítězit. Tu máš, strýčku. Proč to děláš? Proč mě učíš bojovat jako pravý rytíř? Proč jsi pro mě poslal? Proč mi neřekneš, odkud jsem a kdo skutečně jsem? Jsi můj synovec. Vyrostl jsi u sedláků, protože tví rodiče tě nedokázali uživit. Tak. A teď osedlej prince Carltona. A Hara. Princ Erik chce vyrazit. Neříkáš mi pravdu. Tohle už nikdy nedělej. Nikdy netas meč, když je tvůj protivník obrácený zády. Jako rytíř máš za úkol bránit mír a ne vyvolávat nový spor. Hodně štěstí, princi Eriku, a opatrujte se. Pozdravujte ode mě šípkovou růženku, třeba má ještě sestřičku.
Zrovna princ Erik chce šípkovou růženku vysvobodit. Zastav! Jenom klid. Carlton, stůj. Dobře. To je ono. Hodnej. Hodnej. Držo! Když uteče, nepřežuju to. Vyděsil ho hrom. Ještě jsem neseděl sedle a on začal skřečkovat. Jsi divný ptáček, stajníku. Přesto děkuju. Není za co, princi. Co tady vůbec děláš? Jel jsi za námi? Ano. A proč? Vydal jsem se osvobodit princeznu Šípkovou růženku. Šípkovou růženku? Šípkovou růženku může osvobodit jenom princ. Tak je to určeno. Nebudeš se na mě zlobit, když se toho ujmu já. Jestli ale za každou cenu chceš, můžeš u Šípkové růženky dělat tajemistra. Připrav medovinu pro statečné zachránce. Je! Je! Hej, hej, jenom klid, ano! Milý chlapče, někde tam venku. Doufám, že se máš dobře a nepotká tě stejný osud jako kdysi tvého otce a dědečka. Klid, klid. Jenom klid. Máš strach? To nic. To já taky. Ale bez ní není odvahy. Překonáme ho. Chci osvobodit krásnou šípkovou růženku. Musíš se soustředit na protivníka. Pozoruj ho. Uč se trpělivosti. Pro útok je jediný správný okamžik, ale ten musíš čekat.
pak přijde moment v tvém životě, kdy se musíš rozhodnout. Moje milovaná dcerko, konečně ten zlý sen skončil. Růženko, není ti nic. Mám trošku hlad a žízeň. A vy musíte být náš zachránce. Jsme vám zavázáni tisícerým díkem. Jak se jmenujete? Finn. Finn Etienne Hagenberg. Hagenberg? Von Hagenberg? Nejste vy syn, nebo už třeba vnuk krále Filipa? Ne, jsem jen obyčejný stájník. A žiju u strýčka na Gothenburgu. Okamžitě vypravím posla, aby vnesl světlo do temnot. Ať už jste princ nebo ne, dlužím vám svůj nejhlubší dík. Zachránil jste to nejmilejší, co na světě mám. Fine! Strýčku, můj chlapče, Bůh tě ochránil. Buďte vítán, Verona. Doufám, že jste měl dobrou cestu. Jistě. Vaše výsosti, domníváte se správně. Finn je skutečně vnukem krále Filipa, který zahynul při pokusu stéci váš zámek. Posaďte se, napijte se a povídejte. Hmm.
Když se Finn narodil, vydal se také jeho otec na pomoc vám, aby zachránil vaše království. Ale přihodilo se mu totéž, co všem, kteří se odvážili zasáhnout do stoletého osudu. Jednoho dne jsem vyrazil i já. Z houští jakoby vycházelo cosi magického. Obrátil jsem, když jsem se doslechl, že mezi tím jeden z mých bratrů násilím převzal moc v našem království. Finovi byly tehdy 3 roky. Ale jako pravoplatný následník nebyl v království v bezpečí. Protože jeho matka zesnula už předtím, rozhodl jsem se nechat ho na jednom odlehlém dvorci. Změnil jsem svůj život a vydával se za stájmistra. Vzal jsem Fina k sobě, když mu bylo 15, abych z něj vychoval rytíře. A on mohl uplatnit pravomocný nárok na trůn po svém otci. Takže nyní dokončil to, co jeho dědeček a otec započali. Takže šlo jen o to vystihnout ten pravý okamžik, jak si mi neustále připomínal. Každopádně jsme mu nevýslovně vděční. Na prince Fina. A na všechny statečné rytíře, jimž bylo odepřeno vysvobodit princeznu Růženku. Dobré jitro, prince Fine. Dobré jitro, princezno. Obávám se, že jsem si ještě nezvykl na to, že mě všichni oslovují princi. To je za vašeho otce a dědečka? Ano. Mrzí mě, že tolik statečných rytířů kvůli mně zemřelo. Byl to jejich osud. Maruně nikdo neunikne. Já vím. Můj otec mi všechno řekl. Chtěla jsem se vás zeptat, jestli byste mě nechtěl kousek doprovodit. Víte, že je to teprve podruhé, kdy si můžu úplně sama vyjet mimo zámek? Úplně sama nejste. Nebo byste chtěla, abych odešel? Ne, ne. Jsem s vámi ráda, prince Fine. Tohle jste mi chtěla ukázat. Opuštěnou ves? Ano. Poté, co otec nechal všechna vřetena v říši spálit, neměli zdejší lidé práci a odešli pryč. Já vím, udělal to kvůli mně, protože se o mě bál. Ale nebylo to správné. Proto bych to ráda napravila. Chci, aby to tu zase ožilo. Aby se vnuci zdejších žen a mužů vrátili. Ať tu jsou zase děti. A každé z nich, ať si smí hrát se spoustou jiných dětí. A nitě, ať se zase spřádají, aby z nich bylo možné utkat ty nejlepší látky. A tyto látky, ať se prodávají do jiných království. A naše říše se opět stane zemí, kde se na polích modrá len. Ať je tu zase pestro a živo. Ale k tomu potřebuji vás, princi. Pomůžete mi? Moc rád bych vám pomohl, princezno. Ale nejdřív musím domů udělat tam pořádek. Ano. Můžete mě doprovodit? Je třeba lecos připravit. Co máte na mysli? Mou svatbu například. Vy jste už zadaný? Myslím, že ano.
Kdo je ta šťastná? Jako kdybys to nevěděla. Hned jak jsem uviděl tvůj obraz, zamiloval jsem se. Ale musím přiznat, že ta léta, než se mi povedlo tě vysvobodit, neuběhla moc rychle. Připadlo mi to jako celých 100 let, než jsem tě mohl poprvé vzít do náručí. To má být nabídka k sňatku. Ano. Ale jen když budeš chtít. V českém znění Jitka Ješková, Karel Richter, Martin Stránský, Oldřich Hajlich, Martin Sobotka, Jiří Plachý, Dana Černá, Vojta Hájek, Radka Stupková, Bohdan Tůma, Daniela Bartáková, Růžena Merunková, Jitka Moučková, Aneta Talpová. Překlad Jiří Pondělíček, zvuk Jiří Bartoš, produkce Martin Kot a Jaromír Šindelář, dialogy a režie českého znění Tomáš Tintěra. České znění v DV agentuře SRO v roce 2010 vyrobila CED 21 společnost s ručením omezeným.